Já nevím.
Dostali na 4-3.
že slavíme jako mistrovou Turci 1892 a v Kars je 13 248, což je průtná návštěva za letošní sezonu Pane Pernenu. Tak uvidíme, jestli je tento ticket od Fortuny proměný a možná výhraje 25 euro, protože za 5 216 korun. Ale teď to hlavní! Teď to hlavní, že dáte pohádnu do rukou do kapitán. Já poprosím zástupce Ligové fotbalové asociace pana Tomášova pro nejlepší tým dnešního do celého roku pro nejlepší tým odbrojený tým Ježka! Oh,